marzo e vai seguire questa cosa. To je jedno, to si můžeš to vybrat, chceš ty. Yeah.
si chtěl jsem vám říct, že jsou místa, kde bude hlavný. Každej má někde svoje vizolice, kde jsou známý jané pijavice. Každej má někde svoje vizolice, kde jsou známý jané pijavice. Je můžu ty mať lepšiky, kde po nocích uvdará. Yeah.
Por isso,
Jaśniej Pana chcą niebie Twój duch, bo już i gdy Pět. Ty vole, to je... Jo!
To byla jedna. To je všechno. Ne, ale bylo to hezké.